dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Poskytujeme obranu proti prostředkům vzdušného napadení. Ve velmi brzké době dojde k převzetí moderního systému izraelské providence Spider. Česká protizdušná obrana se dostane na špici v Evropě. Hledáme nové raketáky, hledáme nové Spidermeny. Náborový podcast armády České republiky Do armády. Dobrý den, vážení posluchači. Ve studiu vítám nadpraporčíka Zdeňka Chvostu, vrchního praporčíka 25. protiletadlového raketového pluku. Dobrý den. Dobrý den, pane redaktore, vám i našim posluchačům. Pane nadpraporčíku, protiletadlový raketový pluk, znamená to, že používáte rakety proti letadlům, nebo jak je to? 25. protiletadlový raketový pluk je součástí vzdušných sil armády České republiky a jeho domovská základna je ve Strakonicích. Úkolem útvaru je v podstatě ostraha nebo obrana vzdušného prostoru. My tenhle ten úkol v podstatě plníme tak, že poskytujeme obranu proti prostředkům vzdušného napadení. Potím si můžete představit cokoliv, co letí ve vzduchu a poskytuje nějakou, nebo vlastně představuje nějakou hrozbu. To může být bojový vrtulník, rychle letící bojový letoun, střela nebo třeba dnes tolik diskutovaný dron. Vlastně k tomu používáme rakety země-vzduch. Jsme vyzbrojeni jednak dnes už moderním švédským protiletadlovým raketovým systémem RBS-70 a jeho modernizovanou variantou RBS-70 NG a částečně tedy ještě na zastaralé sovětské technice. Je to protiletadlový raketový komplet 2K12, Kup, který bude ve velmi krátké době nahrazen moderním izraelským systémem Spider. Pane Nadpraporčíku, mluvíte o obraně vzdušného prostoru. Jak si máme představit, co to znamená vzdušný prostor? Je to prostě prostor nad námi v hranicích České republiky? Na to, abychom dokázali ubránit celý vzdušný prostor naší České republiky, je nás málo. Dlužno říct, že tolik prostředků proti letadlových raketových kompletů vlastně nemá dneska žádný stát v Evropě. To vlastně nemá ani Izrael. Navíc u protiletadlových raketových prostředků je to tak, že tam platí jejich určitá dostupnost. Platí stupně pohotovosti, které stanovují dostupnost těchto těch prostředků. Na obranu vzdušného prostoru České republiky samozřejmě nejsme sami. To je úkol mimo jiné i letectva. My do toho přispíváme obranou objektů důležitých pro obranu státu. Potím si můžete představit například elektrárny nebo přehrady, letiště, po případě velká populační centra. Jedna, který bráníme, vlastně tento úkol plníme v hranicích České republiky, navíc poskytujeme i v případě nutnosti protizdušnou obranu manevrujícím jednotkám brigádních úkolových uskupení. Máme velké štěstí, jak já vždycky říkám, v tom, že jsme součástí NATO. Takže v případě napadení vzdušného prostoru České republiky nám spojenci přijdou na pomoc. Z toho samozřejmě vyplývají i zase povinnosti pro nás. Takže v případě potřeby a v případě vlastně zájmu spojenců jsme připraveni tento úkol plnit i v zahraničí, takže můžeme plnit i obranu vzdušného prostoru NATO. Takže dá se říct, Hypoteticky, samozřejmě, když vletí raketa nad území Severoatlantické aliance a zdá se, že třeba míří do Německa, tak vy ve spolupráci s německým partnerem nebo se slovenským, případně polským radarovým systémem dokážete zasáhnout třeba tuto raketu, ještě než doletí do Německa, kam třeba hypoteticky míří? V případě, že by naše jednotka byla někde v tom zájmovém prostoru a ta raketa byla na a my jsme dostali povel k tomu proti ní působit nebo ten cíl, tak ano, dá se to velice zjednodušeně takhle říct. A chápu správně, že tedy i z opačné strany fungují naši spojenci. Ano, ano, tak... Není to tak docela jednoduché, protože zase ty protiletové raketové systémy mají určitý dosah, jak už jsem zmiňoval. Takže vždycky ten protiletový raketový systém musí být v tom konkrétním místě a v tom konkrétním čase a připravený k palbě. Jo, takže v případě, že se třeba brání nějaké letiště, kde se dá očekávat tenhle ten nepřátelský úkol, tak vždycky tam je ten systém nasazen, je v pohotovosti a připraven plnit ten úkol. Takže co se týče spolupráce v rámci NATO, jaká je konkrétní praxe? Tak my se účastníme mnoha aliančních cvičení, co se týče spolupráce s našimi kolečními partnery. Já si zmíním takové největší cvičení a to je Ramstein Legacy. U jehož vzniku v roce 2015 pluk byl. Postupně se z toho vyvinulo největší cvičení proti letadlové, raketové obrany v rámci NATO a například v loni se ho účastnilo 17 států, probíhalo na území Polska a pobaltských států. Nebavíme se, ale jenom o výcviku. V současné době máme například nasazenou jednotku v misi Enhance Forward Presence na území pobaltských států. Kde konkrétně v pobaltských zemích působí vaše jednotky? Tak naše jednotka je nastavena konkrétně v Litvě. Pane nadpraporčíku, vysvětlíte mi zkratku EFP. Zkratka EFP se překládá jako Enhance Forward Presence. Dalo by se to přeložit jako předsunutá přítomnost. Jaké konkrétní úkoly má vaše jednotka v Litvě? Tak ten úkol té jednotky v Litvě by se dal rozdělit do dvou rovin. První je taková ta, ta základní, ta všeobecná, to znamená příprava, výcvik v rámci spojenců. Ta jednotka tam jednak cvičí a jednak poskytuje protizdušnou obranu Spojenecké obrněné brigádě. To je takový ten základní úkol. A pak my tam vidíme takový ten, ten důležitější ten strategický úkol, který s e, ruskou vlastně invazí na Ukrajinu nabral na daleko větší důležitosti, a to je, to je taková ta ukázka síly, ten Show of Force jak my vojáci někdy říkáme, ta jednotka je tam na východním křídle na to a je připravena, kdykoliv je potřeba tak zasáhnout a poskytnout tu protizdušnou obranu té, té brigádě, která tam je rozmístěna. Jak dlouho trvá tato mise? V současné době už tam probíhá třetí rotace této mise. Ta rotace vždycky je zhruba na půl roku, takže pro vojáky to znamená půl roku ostrého nasazení bez rodin. V podstatě je to teď už teď poslední rotace té mise, samozřejmě ta mise do budoucna bude pokračovat, ale teď zase si dáme na nějakou dobu pauzu a nahradí nás tam nějaký jiný útvar. Už se ví jaký? Já mám za to, že tam jdou liberečáci, bude tam chemická jednotka teď. A kdo zajistí vzdušný prostor? Vzdušný prostor tam zajišťují teď Němci, jestli se nemýlím. Takže opravdu vojenská spolupráce Severoatlantické aliance. Tak, tak, tak by to mělo být, že my sami toho moc nezmůžeme. Potřebujeme spojence a potřebujeme být i přínosem pro ně. Pane Nadpraporčíku, vraťme se domů, když se tedy i tato mise bude vracet z Litvy. Jak vypadají úkoly vaší jednotky tady doma? Co vaší jednotku čeká v dohledné době? Tak asi nejdůležitější věc, na kterou se chystáme a na kterou se zajisté všichni těšíme tak je moderní, ale úplně už moderní přezbrojení našeho pluku. Já už jsem to zmínil v úvodu, že náš pluk je částečně vyzbrojen protiletadlovým raketovým systémem RB-70 a těšíme se, protože ve velmi brzké době dojde k převzetí moderního systému izraelské providence Spider, takže asi hlavním úkolem je výstavba a příprava nové jednotky, která bude vyzbrojena právě tohle s moderní technikou. S akvizicí a zavedení do výzbroje tohoto z toho systému si troufnu říct, že česká obrana se dostane na špici v Evropě. A co se týče počtu obyvatel, tak troufnu si říct, že i na špici v Severoatlantické alianci. Pane nadpraporčíku, teďka z televize známe záběry těch raketových systémů. Vždycky je vidět nějaký podvozek, zjednodušně řečeno nákladní auto, na kterém je nějaký box, z kterého se vystřelují rakety. Co se týče techniky, je to Všechno, co obnáší raketové vojsko, nebo existují ještě nějaké jiné tak, technické vychytávky? Rozumím vaši otázce. V podstatě to, co vy popisujete, to je odpalovací zařízení, jak my u raketáku říkáme dělo nebo odpalovák. Ten protiletadlový raketový systém krátkého dosahu, jako Spider vlastně bude, tak se sestává jednak z těch odpolovacích zařízení, která jste zmínil, ale ta jednotka dále je vybavena přehledovým lokátorem, takže další vozidlo na něm je radar, který právě zjišťuje přehled a zjišťuje ty cíle na větších dálkách. Je tam dále naváděcí lokátor na tom vozidle, který potom navádí tu střelu jako takovou a určuje její dráhu. A součástí té jednotky jsou potom ještě logistická vozidla, jako jsou nabíjecí přepravníky, které v případě toho, že ta raketa z toho odpolováku z toho děla odletí a vystřelí, tak zajistí znovu nabití na ten odpalovák, takže určitě to není jediné vozidlo, z kterého se ta baterie toho kompletu sestává. Já jsem zmiňoval původně, že ten Spider je systém krátkého dosahu, on má ale jednu velkou výhodu, že v podstatě dá se velmi rychle překonfigurovat i na systém středního až dlouhého dosahu. Je to v podstatě jenom záležitost výměny kontejnerů a rakety. Pane nadpraporčíku, obsluha těchto moderních zbraňových systémů určitě vyžaduje dostatek dobře vycvičeného a perfektně připraveného personálu. Máte ho? Já jsem rád, že se takhle zmínil, pane redaktore. Ono, my se velmi často dočteme ve vzdělovacích prostředcích, která armáda dělá, jakou akvizici, jakou kupuje moderní techniku, jakou vyrábí, co všecko má, co všecko nemá. Ale pro jakoukoliv bojovou sílu je nejdůležitější ten personál. To lidé vyhrávají války, ne zbraně. Takže my určitě vycvičený personál máme, ale vzhledem k tomu, že se přezbrojeme na nový protiletadlový raketový komplet, tak potřebujeme nabrat novou krev tím, jak se útvar buduje, tak nebuduje, jak jsem teď zmiňoval, nejenom tu techniku a nějaké logistické zázemí, ale i ten personál. Takže co určitě zoufale potřebujeme, potřebujeme motivovat mladé lidi, aby, aby, nám pomohli tu protiletadlovou komunitu zase rozšířit a přišli mezi nás. Víte, jestli já mám něco na armádě rád, tak je to takový ten kolektiv. Kolektiv je určitě důležitý v jakýkoliv práci, v jakýkoliv zaměstnání. Armáda je tady v tom ale specifická. Tam ty vztahy mezi kolegy musí být daleko těsnější. Musíte kolegovi důvěřovat, protože ta, ta, důvěra je hrozně důležitá. Na tom záleží jak splnění úkolu, tak v neposlední řadě i lidské životy. Takže určitě potřebujeme nabrat nový kamarády, nový kolegy, nový spolubojovníky, tak, aby jsme mohli ten nový protiletadlový komplet provozovat a plnit naše úkoly. Co musí splňovat ti zájemci, ti vaši noví spolubojovníci, parťáci? Tak jednak jsou to takové ty všeobecné podmínky pro vstup do armády České republiky. To znamená 18 věku musí být stresně bezúhoný a musí být zdravotně, psychicky a fyzicky způsobilý. Co se našeho útvaru týče, tak jednoznačně angličtina po případě vzdělání v elektro nebo IT jsou výhodou ne však podmínkou. Potřebujeme nabírat řidiče, ale především, jak jsem zmiňoval, obsluhu protiletadlových raketových kompletů. Do armády. Podcast armády České republiky. Pane nadpraporčíku, zdá se, že obsluha takovýchto systémů by se dala přirovnat k hře na Playstationu, dá se to tak říct? A, tak to zní určitě lákavě, že jo, ideální zaměstnání. paříte hry v pracovní době a odpoledne si jdete zasportovat, tak to samozřejmě není. Co se týče přidělování cílů, třeba k sestřelení, po případě posílání stavových hlášení, tak to probíhá v aplikačním programovém vybavení. A taková počítačová hra by se vám asi nelíbila. Úplně jiný příběh už je ale obsluha operátorů na simulátorech. To už skutečně může tu počítačovou hru zdáleně připomínat, ale ze všeho nejvíc to má právě připomínat realitu. Takže ten operátor se posadí na učebně za maketu protizdušného raketového systému. Instruktor mu pustí nějakou úlohu podle složitosti, řekněme od nějakého vrtulníku ve který s trochou cviku sundá skoro každý až po nějaký složitější cíl. A takovýchto simulovaných cílů ten operátor v průměru nastřílí tisíc a víc, než vůbec dostane možnost si vystřelit tu skutečnou ostrou raketu. Ostré střelby probíhají pravidelně každý rok, ať už u nás nebo v zahraničí. Na co střílí raketa při ostrých střelbách? Tak používají se různé druhy cílů, většinou je to, je to, rukáv, je to takový rukáv, který je tažený, tažený dronem, je to v podstatě letadílko na vysílačku a střílí se na ten rukáv a na konci potom těch střeleb, když už není potřeba ani ten dron, tak se veda střelba na ten dron. Takže máme v podstatě jako, cíly, jako cíle používáme drony. Chápu rukáv, ale proč nakonec se střelíte i ten dron? Ten by se dal znova použít. Dal by se určitě znova použít. Já to tady upřesním, to nejsou armádní drony. Jo. Armáda vlastně k tomu z toho využívá civilní firmy, která ta civilní firma jí zabezpečí tuto tu službu, kde jí poskytuje ten prostředek, na který se střílí. Ta střeba na ten dron je trošku jiná a rozdílná než na ten rukáv. Takže i pro toho operátora je určitě zajímavý a dobrý vyzkoušet si střelbu na obojí. Ten rukáv je je veliký poměrně. Je větší, je delší. A se střelit ten dron je, řekněme, taková třešička na dortu a je to složitější v porovnání v té střelby na ten rukáv. Takže jde o to, aby získal praxi v něčem, co je těžší, ten operátor. Ano, ano dá, se to tak říct, dá se to tak říct. Pane nadpraporčíku, já jsem zaregistroval v médiích, že organizujete nějakou zvláštní akci, při které si mohou civilisté vyzkoušet, jaké to je být raketýrem, raketákem, nebo jak to nazvat. To máte určitě na mysli naší akci, které říkáme Vojákem na zkoušku. tu akci organizujeme jednou ročně a tam si můžou zájemci o službu u nás vyzkoušet, jaké to je skutečně být vojákem u našeho útvaru. Jednak v součástí toho zaměstnání celodenního jsou takové ty běžné vojenské věci, jako tam my říkáme někdy na to znamená bojové drily, boj zblízka nebo třeba ošetřování raněného pod palbou. Ale co tam je samozřejmě to, co nás nejvíc těší a co nás zajímá, tak si tam ten zájemce o tu službu vyzkouší i vysloveně tu specifickou protiletadlovou odbornost. Takže si tam ty zájemci vyzkouší právě třeba ten výcvik na tom protiletadlovém raketovém trenažéru nebo třeba obsluhu radaru. To je atraktivní věc? Určitě. Je o to velký zájem? Určitě je o to velký zájem. Většinou vždycky ten zájem je větší než takový, který jsme schopni uspokojit. Proto my dáváme přednost těm zájemcům, o kterých už víme, že nějakým způsobem jsou v kontaktu s rekrutačním střediskem, tak aby jsme mezi nimi selektovali i ty skutečné zájemce. Zastíráme, že hlavním cílem této akce je nábor nových kolegů. Takže kdo není... V hledáčku rekrutačního střediska nemá šanci se té akce účastnit? Pokud je opravdu velký zájem, tak předběžně nebo přednost dáváme těm, kteří jsou v hledáčku. Samozřejmě, pokud je kapacita i pro ostatní, tak. Samozřejmě to umožníme i ostatním. My jenom chceme, aby v podstatě to nebyla jenom akce pro někoho, kdo to chce použít jako adrenalineovinový zážitek na, na ten jeden den. Chceme, aby jsme skutečně cílili na ty konkrétní zájemce. Aby z toho armáda profitovala. Tak, přesně tak. Snažíme se to udělat, pokud možno co nejefektivněji, i pro nás. Jak často a jak dlouho pořádáte tuto akci? Tato akce probíhá jednou ročně zpravidla na podzim. Tento rok se bude konat, myslím, 13.10 a tu akci vlastně letos budeme organizovat už po sedmé. Takže hezká historie. Určitě, určitě. Účastní se této akce i ženy? Zcela určitě, za vlastně uplynulých šest ročníků se této akce zúčastnilo celkem 188 zájemců, z čehož 38 bylo žen a kolik vojáků vám ta akce už přinesla? Nemám to číslo přesně zmapované, přesně spočítané, protože část těch přestoupila do aktivních záloh a část slouží u nás jako profíci, ale ano, zcela určitě se mezi nimi našli zájemci a třeba v loňském roce ta úspěšnost byla asi 20%. Takže já vám to řeknu za loňský rok, ale za celých těch sedm let to teď z nevím. Je to jediná akce pro veřejnost, kterou pořádáte, nebo máte i jiné? Tak my jsme vidět na všech možných akcích v rámci našeho regionu. Asi takovou největší je samozřejmě den s 25. protiletadlovým raketovým plukem, což je v podstatě den otevřených dveří, který probíhá tradičně v květnu ve strakonicích na letišti. Tam v podstatě probíhají statické i dynamické ukázky naší techniky a přípravy a výcviku našich vojáků. Stejně tak tam probíhá třeba ukázka vojenského historického klubu Čestýlovy a spolupracujeme samozřejmě na tenhle té akci i v rámci integrovaného záchraného systému, takže tam uvidíte policii, hasiče, zdravotníky, po případě psovody. A na této akci s námi spolupracují i útvary vzdušných, ale i pozemních sil, takže součástí bývají i atraktivní letové ukázky. Například loni tam byla velice zajímavá ukázka vrtulníku Zekbel, která byla plná spousty akrobatických prvků. A na co jsme vysloveně pišní, tak loni proběhla ukázka plnění a hašení s takzvaným bambivakem, což opravdu strakoničtí hasiči opravdu ocenili, protože se to mohli po dlouhé době vyzkoušet někde jinde než na ostro. Bambivak pro posluchače, je to takový ten vak, který vysí pod vrtulníkem a jeho plnění probíhá tak, že vrtulník je ve visu, ten vak se v podstatě položí na zem, hasiči ho naplní, tuším, že uveze až tisíc litrů vody, potom se ten vrtulník znese a probíhá právě vypuštění, otevření tohohle toho vaku tím a tak probíhá hašení z vrtulníku. Tuhle tu schopnost a dovednost si ta posádka potom mohla na ostro vyzkoušet při zdolávání požáru v Českém Švýcarsku. Pane nadpraporčíku, zmínil jste, že někteří účastníci té vaší akce pro veřejnost přešli přímo k vám do útvaru a někteří do aktivních záloh. Vy máte při svém útvaru útvar aktivní zálohy? Samozřejmě, jednotku aktivní samozřejmě zálohy. Máme, máme jednotku strážní rotu aktivních záloh našeho pluku. Jaké úkoly plní? A úkoly této jednotky nejsou protiletadlové, ta jednotka, její primární úkol je právě obrana a ostraha těch postavení protiletadlových raketových kompletů po případě velitelských stanovišť. Takže je to taková, taková ta není to, není to přímo ta naše odbornost. My se samozřejmě snažíme těm záložníkům ten výcvik a přípravu udělat pokud možná co nejpestřejší. Takže třeba při posledním výcviku zmíním takovou věc, kdy jednotka aktivních záloh v rámci rozehry ve výcviku měla za úkol vlastně obranu kolony, která se přesouvila na muniční sklad k doplnění munice raket. No a při cestě zpátky jim jsme sehnali Vlastně Vrak Staré Oktávie, kterou jsme po cestě z toho muničáku vlastně postavili na střechu. Kolem jsme rozestavili figuranty s velice věrně namaskovanými zraněními. Zapálili jsme kolem nějakou tu slámu, aby to vypadalo a celou tuhle povedenou taškařici jsme jim v podstatě postavili do cesty a oni se s tím museli popasovat. Tam dokonce i je jeden aktivní záložák, který je v civilu lékař, tak v první chvíli vůbec nepoznal a nevěděl, že to není reál, ale že to je incident. Tam bylo hrozně hezký pozorovat, jak oni po takovém tom prvotním šoku, který je naprosto přirozený, se dokázali dát dohromady, skonsolidovat a organizovali vlastně velmi účinnou pomoc. Co se týče aktivních zálohů u nás, tak to není jen, jen výcvik. Já jsem v úvodu našeho rozhovoru zmiňoval tu naší misi v Litvě a součástí i této jednotky jsou dva aktivní záložníci, takže záložáci s námi se mohou podívat i do mise a tam právě plní ty úkoly force protection, ochrana těch raketových protilet letadlových stanoviš, která samozřejmě je v reálu taky důležitá. Jenom to není přímo ta naše protiletadlová odbornost. Pane Praporčíku, ještě mě napadá takový laický dotaz. Umí se ten protiletadlový systém ubránit, když raketa útočí přímo na něj? Myslíte, jestli na něj raketa střílí ze vzduchu, nebo případě letou, nebo vrtulník na něj útočí. Jednoznačně sebeobrana je, není zakázána žádným stupem použití zbraní a sebeobrana je samozřejmě to, co ta, ta, jednotka provádí úplně jako první. Takže sebeobrana je jednoznačně, jednoznačně povolená, jednoznačně ten systém je schopen ji udělat a, a vlastně ubránit sám sebe. Hodně to samozřejmě záleží na tom, jak ten útok na ten systém probíhá, protože protiletadlové prostředky se potlačují tak, že se nejdříve zaruší, takže někde v dálce třeba je nějaký letoun s nějakým podvěšeným rušícím kontejnerem, který se snaží signál toho protiletadlového systému zarušit a tím pádem ho oslepit a takový oslepený a zarušený protiletadlový komplet má tu obranu samozřejmě velmi stíženou. Proto se používá, my raketáci říkáme někdy takzvaně klastr, což je souhrn různých typů protiletadlových raketových prostředků s různým typem navedení. Protože v momentě, kdy zarušíte třeba protiraketový letadlový, nebo raketový protiletadlový systém, který používá jako systém navedení radar, tak nezarušíte současně třeba protiletadlový raketový systém, který je naváděný laserem. Takže v případě třeba potlačení toho radarem naváděného systému rušičem je pořád schopen ten zpřátelený systém naváděný laserem zasáhnout a při, vlastně přispět k jeho sebe. Obraně. Pane nadpraporčíku, vy jste zmínil, že potřebujete novou krev, zejména pro techniku, pro novou techniku, kterou bude váš pluk vybaven. Jak byste nalákal případné zájemce, aby se přihlásili do armády České republiky, aby směřovali k vám? A tak já si myslím, že v současné době toho náš pluk pro zájemce může nabídnout opravdu hodně. Můžeme nabídnout službu u dynamicky se rozvějícího vojska, službu na moderní, vysoce výkonné technice, zahraniční zkušenosti, možnost osobního rozvoje a dlouhodobé kariéry u nás, u Pluku. Jak ukazují konflikty v současné době, tak ta protizdušná obrana je opravdu velmi důležitá a kladou na ní důraz nejen tedy nově, díky bohu, armáda České republiky, ale i spojenci jako takový. Navíc my nabíráme na místa operátorů právě protiletadlového raketového systému Spider, kde nabízíme náborový příspěvek 50 tisíc a výš. Navíc provádíme také něco, čemu říkáme stipendijní program, který je určen primárně pro středoškoláky třetích ročníků. To znamená, že student kterému je 18 let, se zaváže ve třetím ročníku, že bude po maturitě sloužit u nás a nastoupí na konkrétní místo u našeho pluku. Takový student může pobírat finanční příspěvek až 5000 měsíčně, v závislosti na jeho prospěchu. Já bych ale nechtěl jenom lákat zájemce a říkat jim, co můžeme nabídnout my, ale na druhou stranu já nechci nikomu mazat ten pověstný armádní med kolem pusy. Má to samozřejmě svoje specifika. Služba nejen u našeho pluku, ale v armádě je především služba. Není to práce takže je to delší, řekněme, pracovní doba než normálně, nepravidelná pracovní doba, kolikrát na cvičení nebo v nasazení je to delší dobu odloučení od rodiny. Já asi půjdu rovnou na takovou tu dřeň a řeknu to nejdůležitější, takovou tu message. Pokud snad u našich posluchačů poslouchá někdo, pro koho něco znamená taková ta věc, které se někdy trošku pateticky říká obrana vlasti nebo demokratický hodnot a vůbec toho demokratického světa, tak ho mezi sebou určitě rádi uvítáme, protože to je to, je to váj, to je to, co, co my vlastně u našeho útvaru děláme, proč to děláme a proč vlastně sloužíme. Takže pokud někdo takový poslouchá, tak já ho určitě odkážu na stránky kariera.army.cz po případě na nejbližší rekrutační středisko a ptejte se na službu u 25. protiletadlového raketového pluku. Hledáme nové raketáky, hledáme nové Spidermeny. Hostem tohoto podcastu byl nadpraporčík Zdeněk Chvosta, vrchní praporčík 25. protiletadlového raketového pluku. Děkuju a naschledanou. Také děkuji, naschledanou, pane redaktor. Do armády! Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.